much Versace rich. Jizzy and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Diamonds on my body rich. Spell it like Versace rich. Jizzy and Beyonce rich. I'm rich, I'm rich, I'm rich. Like Versace rich.
Ahoj. Čo ještě ty streamy máš ze streamy? Ne, ne, já jsem to pochopil, já jsem jenom přepisoval název streamu. Ty, když se tančím, když se víš to, až dotančím tady pozitivní. Jaké? Já se, nemám zapojit za svůj stream, víš, takže já to musím ještě zapnout. Já to musím zapnout. Pozdrav vás, pán Bezpolek, kdyby vám přišel, že jsem se zbláznil, jak jsem tam tončil, tak máte pravdu. Jo, to máš pravdu, no. Vítejte všichni. Zjistil jsem, že další pinděl z našeho klanu streamuje, to je Onda Toule. Jubí! Máme dalšího streamera. Jubí! Takže vítajte. A jdeme mu udělat reklamu. Zdravím Jestra, zdravím Ariceka, zdravím 1174. Nevím, kdo seš, ale nazdar. Karbob, zdravím. A Belabor, zdravím. A kdyby vám přišlo, že čumím jako vedle, tak je to proto, že čumím vždycky do toho, do druhého monitoru. Já zase ten sub si měl šetřit, páč se to bude restartovat a zase začnou soutěže, ale až od 1. června, ty šuline. Já ti to připíšu ručně pak, ty body. To bys měl. Kolikže už to máš? 19 měsíců, no to je šílený. 19 měsíců, au. A vidíš, jak tě má rád? Ano, úplně mě miluje. Ježíš, proč jsem se devítky? A dnešní stream, já to mám, hraj jen tak pro hru. Hrajme to kvůli tomu, že prostě ta hra, že jo, jako. Don't be ve stresu, pomrden. Určitě. A ty vole Eggy, že bych si vzal Egyr? Že bych si vzal Egyr? Má dobrou sigmu Egyr, víte o tom? Já jo. A já si vemu pomrdantě. Rambaldi jo, mám 3 výhry jo, tak ne, že to pomrdáš. Koukáš i na můj stream? No, dívám se. A musí vydržet, až přepnu obrazovku. Tak vydrž, tak až budeš mít, tak řekni. Čau, trpaj zliku. Už to mám. Tak znova jenom pro tebe. Jo, to je v pohodě. Znova only for you. A jinak přátelé, upozorňuji předem, že mě trošku dneska mrdá, takže budu mít trošku hrabavička. Fuj, ano, trpaj zvyku, fuj to, fuj to bylo, já zavřel jenom dveře si. Co pak si dělal, že ti jebe? A to nebylo fuj dádo, ježiši Krista, ty vole. Teď jsem to v hodnocenkách hrál 4x za sebou, ty kolečka. 4x. No vidíš, a já taky. A tady tu máš popátý. Nazdar. Tak kam jedeme s tím tvým izumulátorem? Nevím, někam to vyhrát, ale když jedem dole, tak po každý zechnu. Tak když je pojem na vrch, tak zase to je moc daleko. Tak ty stechneš, protože už hraješ se mnou, že jo? Ale já. Tři torpédoborci, jo? Máme jenom 2 a oni 3. To je srovnalo z matchmakingu. Ne, to je wargaming. To a tier 6 ještě? No jo, New Mexico, s kým šel do bitvy? Se synopnama Nagatem. To jsou věci po 2 deci, že? Jinak mi jenom řekněte, jestli ta hudba moc neřve zase, jo? Ona mi občas hřve.
Neřve, já ani neslyším. A pač máš vyplej zvuk, bo. No hele, teď jsem tu zapnul už 7 lidů. No to vidíš. No ano. Ty ale čím víc, čau Davidku, hudbaca i díky. Ty ale čím víc lidí bude streamovat, tím jiných bude chodit na mé streamy, protože budeme všichni streamovat dohromady. Ale houby. A ten Bajzik stále taky drží ještě mašinku. Mašinka to je taková dlouhodobá věc. Ty vole, kam až jedem teda jako? No já to zakempím někde za ten ostrov. No já to stáčím už tady dovnitř do kruhu teda. Jazz 3, díky za follow. A co Ondo, přijedeš na sraz? No jasný. Už jsem zlanářil a její bakase, že máme přijet při cestě. Kecáš. To je v plánu jakože, ale... No, ne ale. To se pak domluvíme však. Musáši, já nechci Musáši. Ty kroutí toho Jorka jak šark tam, přitom je to úplně nejblbější loď, tyve i zoomo, jako mě střílí. No já když si vezmu Jorka, proletí kolem mě granát na 20 km, tak mě zabije. Že? No ano, 6000. Správně, Dado. Izumátor. Už na jeho sekundátor. A vibrátor. Co pak si děláš, že tak veselý? Nic, mám jenom dobrou náladu, promiň. Omlouvám se. Ne, v pohodě, však to je dobrý, ale... Oh, Izumo, dobrý den. Já jsem s tím Strasburkem v hodnocenkách vypl synopa na 2 salvisko. Jo, taky se mi podařilo něco podobného udělat. Jsem si prostě ale k němu přijel. Já jsem si prostě k němu přijel. A jo, on celoval jak pindor spoza ostrovu. Ukázal mě prdel a tak jsem mu dal za 30 a pak za 20. Ale jen skoro. Tive, Izumo, Musashi. Takže tady jsou sami takový malý lodě. Ty krávo, to byla mrda za 27 000. Au. No vidíš, já oba kasovi, on píše, že grilluju. Koho grilluju? Já nevím. Čiže není tady nějak Izumo, Musashi, další Izumo, ty vole, jako to jsem si neobjednal. Kam střílíme? Po tým Izumu vlevo nebo před sebou? Ono to máš asi úplně praš jako uhoď. Ty vole, no, to je... To Izumo tady ujíždí, takže to nemusíme, takže to je jak střílíš tím. To jsou jeby z těch 410, to bych se posral, ty. Teď máš poměrná. Koma říkal, jak je to skvělá loď? No není špatná, ale ty se dostaneš prostě do křížový palby třech lodí, co mají 460, ty vole, a 410, tak jdi to, víš co, patří. A ty se ještě ani netrefíš. Ty vole, střílej! Já mačkám střelu a to nestřílí. No, nevadí. No jasně. Furt na mě, vole, bude střílet. No jasně, protože jsem zase full bulk, že? Děkuji. Že už jakože potápíš? No tak když jsme tady zase sami dva, ty vole, a celý tým je v píči někdy. A vole. Co jsem říkal, že by to, když jenom důle, tak cipne. Ne, není celý tým v píči, vole.
inspiraci. Prostě já jsem ze začátku byl moc vepředu, dostal jsem hodně a pak logicky se na mě soustředili, že jo, to pochopili. No a ta Atlanta tady jako si moc dovoluje, to se mi nelíbí. Skoro, ano, a ještě navíc ty krohy mi nejdou! Kurva, s tou Atlantou ona zasla. Si budu muset dát na nervy, tady jak jsem říkal, mám aktuální uchylku na pikál. Jako vážně, ta Atlanta zasne, když se na ně podívám a celou dobu svítí, ano, proto. Opravdu se žeru skoro denně, plechovku piká prostě, jsem strašný prase. Na stejně jsem mu netrefil, takže to je úplně jedno. Strašně jsem si toho vědom. Nějaký pípání na telefon. To je nějaká reklama, kdo no. Jo, já jsem... Piče. A abyste věděli, že nekecám, že na tom pikavu fakt jako těžce ujíždím, jako jo. Že na něm fakt ujíždím těžce. Protože já potřebuji doplňovat strašně cukry. Tak hele, hele, pozor. Když si to šetří, pak to ukážeš ještě jednou. To šetří. Ty ujíždíš na Kratom, komo, co to je Kratom? Co je to Kratom? Já jsem dostal nějaký drop. A já vím, proč jezdím, jakože mám vlastně, já chci jezdit tím panazijským Alsasem, že jo? Hele, a nic, sleduj, jo? Pinky, linky, linky, vole, a nic. 14 000, dobrý, ne? On mi dal za 10, to je dobrý change. On je tak blbě stočený, on se stáčí, no. Ale máš Musashi ještě z boku, vole, aby se ti to nepletlo 13,2? No tak z boku, ono je tak jako přede mnou, no. No nevím, no, prostě si musím vybrat někoho už. Tady toho pindoura půl zramovat. Protože budeš ramovat? Tak, a tady to dělo, no, to nestihnu. Proč? Protože já nemám HPčka, on má. No až ti teď vrátí, tak se budeš smíchy neudržíš. No čumí nám, já se dívám kam čumí. Fakt jo. Jo jo. Tohle zase mám pořešený, to neboj. No jo ty vole. To mají takový hlavně zaparkovaný v tom, že? No on hlavně tam Musashi na mě může. Ale přikroutí na tebe ty kanóny. Tak jasně, protože zjistil, že rozčiluju. Už to kroutí na teba. Už to letí z Musashi. No tak to je po mně, že? No nevím, co mám jako dřív dělat. Asi tam nebo tam? Přímo na Izumo, vole. No a kytnu Musashi z boku, to je úplně ale jedno, že? Tak moc na výběr nemáš. Jediná možná... Komik, dič, díky. No proto jsem ti to říkal. Ty vole, to nemohlo to být. A teď to vrát, ty vole, teď to vrát! Ale jak? Já nic nemám, já nemám nabitýho, nic. A tak jako proč taky něco nenabiješ? Ona má furt nabito a ty furt jde. Kurva, tak už... Střílej, ty vole, kučo. Teď. No. Já nabiju, ale... On prostě, chápete to, on prostě na ní nevystřelí. On si prostě... Jo, protože nemám čím. On si prostě prohlíží. On prostě na ní dělá kouká a prostě jí nezastřelí. Zdravím Athena. Koho ještě zdravím? Deborku zdravím, nazdar Deborko. Hello Enrique, how are you today? Mr. Lebeda, hello. Řepák, hello. Vláďa, hello. Hello všichni. A abych použil docela provařenou větu, je mi to jedno, nečum na mě. Moc pěkná věta, jsou větí, dvou větí. Počkám, tři kontejneři, jo. Čekám, tři kontejneři.
Kontejner, jedna Dunker, která... Nic. Kontejner 2. Dunker. Nic. Tanke. Kontejner 3. Nic. Nic. Devítku, je mi to jedno. Je tady soudruh Koma? Je tady, jak dojde do místnosti. Čus. Dobrý den. Nadar. Jseš rád, že jsi na double streamu, že? Ahoj, cero. Vy se ukázal do kamery, viď? Proto mi dejte zápusu, viď? Všichni ten zvuk, ty vole. Vy jste to nepoznali, tak to je moje soudružka dcera. Tak utíkej, cero, soudružko. Čau, dádo. No máš štěstí, je o něco pěknější jak ty. Tak je po mamince, že? Tak dělejte, ne. Dávejte tam lodě, ty vole, ne? Jo, tak něco si dejte. Necháme devítku. Jeli to kopit, to platí to. Vnější vzhled. Ty vole, to rozhraní funguje, to by jeden brečel. Tak nebreč, dávaj loď. Wing secret, no, dobrý. Pouštěj, nebo se mi to kousne, dělej. Stav. Uf. Koma má totiž agresivní hru, neustále ho kouše. Jo, svině. Mňam. Já jsem dostal odběr od někoho, kdo má nick Veverka streamuje, jo. Díky, Veverko, co streamuješ. Dobrý, prošlo to. Dobrý, prošlo to. V majerský v napětí, jestli se mu spustí hra. Co jsem furt čechila za ta? Hadej. Já jedu na Dčko, já nevím jak vy, ale já jedu na Dčko. Jo, a to bylo na lidi, co přicházejí na stream, nebo na koho? No jistě! Kamže jedeš? Na Dčko, to neznáš. Kurva, to je kde, to písmeno? Je furt rovněho. Nevidím, a to se kouká na všechny strany. Nevidím. Ty mám boublit diváci z toho. A kam jedete vy? Na co? Já jedem rovně. Já jedu na C. Já taky, dobře, no. Tak já páři upře. Já dám boost a jedu na C. Zdarec, Marty. Welcome. Čus, Marty. Čus. Herzlich willkommen! A ještě francouzsky neumíš? Počkej, bys to mohl říct francouzsky. Bonjour! A taky konnichiwa! No, abych si dal rumika, abych ti rozuměl. Nepojedu prostě dopředu, nepojedu s tím. Koma se bojí. Komo, neboj ničeho nic. Vlk je za kopcem. Jo. Ty vole, vidíš, že se hrajem s Radkem, ty vole, to zase prohrajem všechno, vole, jako ráno. To nebylo ráno, to bylo odpoledne. Jo, ale tak teďka jsi mi něco připomněl. Hraju před chvílí ty takový ty blbosti, hodnocenky, že jo, se to jmenuje. No. A jedu s tím Štrasburkem, ne, přede mnou tyhle frajer v Sury, ne. Mi skříží cestu a strašně se diví, jakože ho tlačím furt před sebou, že jo. Tak říkám, tak já už ho natlačím i na ten ostrov, tak jsem ho tam tak připích. A on po mě začal střílet torpéda. No hezky. A zabil tě? Ne, on zabil sám sebe, vole, debil. No jasně, protože byl růžový. No jasně. Tak jsem ho nechal, tak jsem ho ještě poprosil, ať pošle 3, no a najednou nebyl, no. On neposlal. Máš to tady nějaký strašně děravý, komo? Hej, ty vole, zmizel mi docela dost, jako, mezi námi. Hoši, problém. Že my střičíme po sobě, hned už. Nemáme čas.
Je mi to jedno. A další problém, neustraší mi, jo, tak to už je horší problém, hoši. No a ty jasný. Už jsi vlastně růžovej, viď? Nic, jo? Ty to už jsem v pruseru, to ale... už není problém, to už je pruser. A ještě na radaru jsem. Tak proč tam jezdíš? To je blbec. Já ti pomůžu, vole. To nemáš tak těžký, vole. Ne, neblbni ty vole, tak dobře zahrá, jako udělali jsme na začátku curíky budlíky vole, tak teď nemusíme dělat píču celou hru, ne? Teď to bylo jasný, že ho nemůžu v životě trefit, vole. Ty vole, tam je takových lodí, že jako s čím potřebuješ pomoct. Hoši, první vole. Krev, jo, tohle strašně mi jsem potopil. Jsem na něj udělal kamufláž a potopil jsem ho torpedama. Jsi nejhustější. Že jo? Jsem na něj udělal bulíky. Viděli jste, jo? Onda, ten to má zmáklý, dělá bolíky a konec, straši mi. Jak se to dělá? Ty bude se uzovit desítečka, jo, skoro. Zapnu si boost. Já se omlouvám, jako, já dneska mám strašně kravivou, jo? Takže jako, koho by to sralo, tak se stejně omlouvám, ale mám prostě kravivou. Takže budu kravit, jo? Jo, abyste věděli. To znamená dělat pičoviny. Taky no, ale dobře slibuju, že už do komy nebudu moc střílet. A když mě to nevadí? Ale mě jo. Já ti to musím vrátit, tak se jak je růžovej hlavně. Tady máš citadelu, ty alasko! Au. Mám to Z-ko znova zas, ty vole. Mě nedá pokoj, chlapec. Ne, tě lajky. Torpedoes a stir? Kde? Ne, Sojus mě trefí, do lidi. To se musím odspotovat už. Dělám co ještě, můžu. Ještě, že to má ten heal. Na kolik má jsem tu z radar? Desítkovej bude mít. Jsi žádnej vole, je to Francouz. To je Centlus je Francouz. No ano. No, jo vlastně ano. Já jsem idiot. Nejvíc nenáviděná má devítka. Žánbar. Jsem jí třikrát přeskočil. Žánbar mi poruchal věžičku. A vůbec si mě nedovolil. Ty vole, od toho se už to mohlo bolet. No jo. Zase ostro, zase. Jak já to dělám s těma ostrovama vždycky? Bylo to bylo těsně, to ty orpeda moje. Jo, a já jsem si zase tady zaostrovil, takže ten se úplně prostě strašně vymele. Úplně no máš rád? Vymele, ty vole. Máš rád ostrovy, ne? Takže mi prostě mě úplně, protože prostě může, tak mě úplně vymele, vole, já už to vidím. O, jako bych to neříkal. Já vás podělím, torpéda mohoši. Se nepodělil dřív. Když jsi zase neměl nabito, víš? Má furt vybito, prostě. Ano, ale non-stop. Má loď, ty vole, má vybito. Vidím vám, svítím jak oživot, prosím tě. Ty vole, sekundárky hned dva ohně, jo. Nesvítíš, co, kuci? Zase se ho minul. To je šmejt. Teď se musím ho smuknout.
ho má vyžírka. To hlavně, že ho zavyžírkoval, nic jiného není důležitý. Jo, jo, to je pořádku. Zas radar. No a Alaska ne. Jo, Alaska. Já jsem četl, že to je Alsa, že jsem piča. Velká. Já vytorpím, vole, chci srap. A Sentlu vytorpí mě, vole, tady. Ty vole, vidíš ten dodging? Tomu se říká, víš, jak se tomu říká? Greyhound. Nahoda, vole. Ne, Greyhound, vole. Ahoj, oh, Greyhound. Šupka tam ujede, ten mým torpédom. Fakt, že jo. Ty vole. Akož ten Sajus si vybere jako mě, když má blíž Siegfried jako. Engine boost activated. Si se mu nelíbíš. Ty vole, komu kurva nebyl jedinej, kdo tě trefil, že? Zatím, jo, jo, ty vole. Zatím, vole, jsem byl jedinej, kdo koho mu natrefil. Ale já jsem fakt jsem se strašně snažil tě potopit a nevyšlo mi to. Jako poprvý v životě jsem, myslím si, že to je poprvý v životě, když jsem do někoho vystřelil úmyslně, jako fakt vyloženě, že jsem jako chtěl, tady máš, nažer se, vole. Jo, pro to potěšení prostě. Ano, jsem napsal hrajem pro hru, ne? Jen pro pořádku. Jenom tak pro zabavu. Chytaj! Chytne? Chytne. Chytne? No, možná. Počkej, co je tohle? Chytne? Nechytne. To torpéda, a vlastně. No, ano. No, už jsem ručové, jo! Ty vole, to jsou věci, to je asi bitva. Když oni se torpí mezi sebou, to jsou idioti. Ne, já nemám torpéda, já nemůžu torpit, neříkej mi idiote, já ho nemůžu torpit, když nemám torpéda, vole. Jak ho můžu torpit? Však to je z komi. Země, já taky nemám torpéda, vole, kde jsi na to jo, přišel? Jo, Siegfried nemá torpéda, aha, hlavně, že to Siegfried mám, ale já tam mám torpéda, tak to by asi odmotovali. Máš si jinýho? Máš nějakýho divnýho Siegfrieda, no? To bylo právě na bytě, jo. Kdyby mohlo streamovat koma, je větší sranda. Že tam asi jeblo, ne? No a ještě nemáš on do kameru, což je úplně špatně. No nemám, no. To já zase mám, ty vole, bacha, jako. Kamera budec, všecko budec. V týdno. Všistko benže. Nemáme kepy. Ty chceš skepovat, Ondo? No, rád bych, ale někoho chci dohnat, ale nikoho to se nepodaří. Jo, pojedu do Bčka. Ale vy jste rychlejší jak já, to je v prdeli, jako. Já jsem se tam zapingoval s tou Alaskou. Ty by se to ještě, ona ještě žije, jo, furt. Tak to, aby si potopila, tak házíš torpéda po mně, vole. O 900 jsem jí nechal. Mu hodláš točit někam? Ne, hodlám je úplně rovně. Dobře. Jsem chtěl slyšet. Jako jedeš kamikadze, jo? Nevím, že se rozhodl, že pojedu prostě jenom rovně. Jo, tak je to plán. A dojel.
musí udělat drink. Na tebe se dneska musím připít. Ty jdeš vylat. Já nevím, ty vole, něco tady najdu. Ty vole, jsem dneska manželce kupal cigára, ty vole, dostali jsme k tomu flašku vodky. Ty torpéra skončili, oni by to tam někdo trefili. Tak máte pěkný večer? Já nepiju, tak já spíš. No tak já vím, tak třeba jenom jako se na to můžeš dívat, nebo já nevím. No jasně, podívám se na pěknou flášku vodky. Ty vole, co mě ještě střílí Riga, jo, svině. Musím to nějak jako dát double šikmo, ty vole. Jak se dělá double šikmo? Natuším. Problem solved, sir. Nevím, co jsem čekal, že se stane, ty vole, co tam dobu. No jasně, to víš, že jo, hečka, pořádně, mi tam je hečku. Já natrvím oni toho Leona, prostě, ty vole, to zase je. Jo, to je tak, když máte týmu torpédoborce a on nic netrefí, jo. Jo, nepomůže vám prostě nic, netrefí. Nic prostě. Jo, a že jsem zabil neustrašimi a mám 114 tisíc spotem, to... No, já mám 58, vole, a jsem bitevka. No a co? No. Nazdar, Rovombr. Chci, že má ty dělat, ty vado, fakt, jako. Že já aspoň můžu tam něco vplývat. Kás 3-4krát za tu bitvu řekl, že, ne, že to netrefil. Nevadí, takový mám cap. A ještě vlastně můžu střívat, ještě mě neskončil ten. A jinak jak se přátelé, máte takhle o víkendu ve sobotě? Zavřu už v okno, protože už mi táhli na hnáty. No vidíš, ani tam torpéda, zase jsem to netrefil. Zase to netrefil, a zase jo, zase to netrefil. Možná ti leví ty torpéda, ne? Zase to netrefil. Ale tak ono to chcipl, než tam dojede. To furt ještě jede. A dívej, to torpéda by netrefilo. No netrefilo, úplně krásně. Netbacháš, tam Jutlanda ještě. Netrefilo, protože ho trefilo jenom protože už byl chciplej, že jak se potápil, jak se nehýbal. Jutland, no a ta Riga, že? No ano. Tak jako aby jsem spíš zdrhal, než aby jsem někam utočil. Tak jo, tak zdrhej. Tak tady vidíte v přímém přenosu, jak Onda zdrhá. Zdrhající Onda. Tak jako Rigaň má v dosahu a Jutland taky, takže to je úplně jedno. Zdrhej Ondásku, utíkej. Honíte, já zdrhám, díka, zdrhám tak, že pojedu Jutlandovi naproti. Čau Tomáši, zdravím tě. Herzlich willkommen. Hele, a jak se s tím Jutlandem potkají na špičku, vole? Jo, to bych se přál, ale... Kurva. Ty vole. Jo, viděl ty dvě vteřiny dokonce, tak řekl, to bych si přál. On už nemohl být vidět, jak ho vyjebem. No hele, na to, že jsem jako trošičku trefil komu, tak jako milion kreditů. No ale koma poslední v XPčkách, no komo. No komo. Počkej, já jsem si své splnil, já mu dal torpédo, to se počítá za plnou jako. No ale to zdal ale mě torpédo. No říkám, to se počítá za plnou, já jsem svůj úkol splnil. Na kolik jsem dostal ten trest? Ty vole, jenom dvě bitvy, jo, to je dobrý. Ty vole, já nedostal žádnej, no tak to ještě musíme jednou jako. Ne, jo, protože Rambaldi byl růžovej. To už stačí. Ne, já taky jsem chci bejt. Ale ty nebudeš jako růžovej, protože já jsem růžovej. Já ti dám torpédo, vole, dá. Ale to se nic nestane, protože jsem růžovej. No a ty vole, neříkám, že budu střílet po tobě.
A ty budeš pouštět ty torpéda z toho Frieslandu, jo? No jasně. Pařátelé bude pouštět torpéda z Frieslandu. Varum nicht! Varum nicht! Torpédo. To zmeneš. To je německy, proč ne? Já vím. Ty tomu nerozumíš, neznamená, že to nic neznamená, vole. Já si dám taky panáka, asi ať vám rozumím. Já jsem žádnýho neměl. Já jsem takhle veselý od přírody. Jo, tak ty jo, a někteří to musí podpořit. Komo? Já mám jenom kratom, takže já jsem v pohodě. Komo? Co už zase mě neslyšíte? Ale jo, slyšíme, komo? Tady máš to Dčko. Tam hry jedu, ne? Jeď to říkám. Ty vole, stočím to jakože na Dčko, jo? Ne, na Ačko, Bčko, Ačko točím. Komo, vysel se na mě, ty vole. Mám ti taky jedno pustit? Jalej, vole, jsi ne, srap. Ne, srpka na to, vole. Maminko, oni začínej. Jo, a to torpédo jsem těž. No, potom. Ty jedeš. Já jsem říkal Bčko, Ačko, protože tam, tam je plno lodí u Dčka. Ale ty jsi říkal, s komu máš tady to Dčko? Já jsem mu jenom řekl, že tady písmeno D a řekl jsem, že jedu Bčko a Ačko, to jsem řekl. A to jsem já neslyšel. No to máš toho, že chodíš chlastat, vole. Já jsem ještě nebyl chlastat, teprve půjdu. No tak vidíš, evidentně stačí, aby za to myslel, co to s tebou dělá. Někomu stačí málo. A někomu ještě míň. Já bych asi neměl tolik vyskakovat tady s tímhle, co? Já nevím, mohl, nemohl, měl, neměl. Já myslím, že asi neměl. Tam mi přespotuje snad všechno. Tak třeba ten Tiger 59, ne? No ty vole, toho nechci vůbec, vole. To nechám. S tím se prostě prát nebudu tady, jako. Zrábe. Tak, kdo mě trefí jako první? No už svítím, ale už je tady někde kokot. Je to světluška. Ty vole, nic se neděje, jaký divný. A ten divný, jo? To byla ta Riga, vole. Nic jo, jsem netrefil toho tygra, lva, ty a náš mehen ne. Tak proč jsou všichni v tom chatu tak potichu? Mluvte něco lidi. Jo. Jsem pak ve stresu, když nikdo nic neříká. Engine boost activated. Čau bombiči, ahoj, ahoj. Říkám něco. Mluvím. Bombič říká mluvím. No vidíš? Jsem taky mluvil přece, vole, vy jste na mě jak by řekl VIP Delfín a Dolfín, vole, je mi to jedno, nečum na mě. Já jsem, viděl jsem pár dílů, přišlo mi to strašně trapný a vlastně pak jsem si jich pustil víc a víc a víc a říkám, ono to není úplně tak blbý, ono to má jako něco málo do sebe. No to víš, jo. Jako on je strašně bizár, jako je to jo, ale jako vlastně to není úplně blbý. To je dobrý, ty vole, tak. A je za 15 lidiček je tady, teda z toho půlka jsou streameři. To je zvláštní, že? Na půlka z toho streameři a ještě kontributoři, ty vole. Jo a jinak musím teda jako někomu poděkovat, jo, protože někdo si všiml, že mi ještě neodebrali kontributorské insignie, tak to někdo zase naprášil a hned mi je vzali.
Chápeš to jako někomu, co stojí za to jako Ramaldi, máš ještě ty insignie. Jako fakt? Jo, jo. Ach, bože. Jako to nepochopíš, ty vole, jako fakt to někomu za to stálo, ty vole. Já to pochopím, ty vole, závist je hrozná věc, vole. Za já si nemyslím, dělal, že to nemá cokoliv společného ze závistí, vole, já si myslím, že to má hodně společného s demencí. Kdyby měla ta Riga, že jsem mu zabil, nevíte? Já nevím, já jsem třeba se asi nevím. Já ani nevím, kolik jsem měl točit damage předtím. Ale jako musím říct, že mě to strašně pobavilo, jako jsem se fakt zasmál. Já si myslím, že ten kdo měl potřebu jako ještě tu zahlásit, tak si myslel, jako, že mi ještě v tu chvíli přestanou fungovat lodě možná. No možná, že máš třeba půjčený všechny lodě. Ano. A ty ti nesmážel z účtu, tak to mají smůlu. No dobrý den, 33 tisíc. To na gata, co vytahuješ, vejď s devítkou. Aha, teď jsem dostal zase já bombu a už končím asi. Ne, dobrý. Proč vytahuju, já tady všechno žeru. Děr, to je v pořádku. Ale teď chci pl- aspoň, jako prvně. Aspoň nebudeš mít hlad. Tyhle, vždycky jsou sedmičky a jedu blíž, tyjo. No jo, no, Wargaming platí málo své kontributory, víš jak. Jo? Počkej, bombiči, teď mi to došlo, jako vás začal Wargaming platit, jo. Sice málo, ale platit, jo. Teď mi to jako vlastně došlo. Tak to nezapomeň zdanit. Nagát. A Colorado do boku by to mohlo bolet, i když je to sedmička. No. Kdy ty nemáš vůbec damage ještě? A hlavně mám tady zase torpédo vorec, že? Co z mě flákal? Já mám tady nějakou protitorpédovou podporu. A... No musíš si udělat sám? Protože jak to říkal Bakas dneska? Si sám neuděláš, to nemáš. Si neuděláš sám, to nemáš, vole. Asi tady, vole, bojuju s Tigrem. Izumuje zaklety s těma výhrama. Když jsme hráli spolu, si vyhrával, co kecáš? Já vám to kudím, jasný. No ne, ale fakt ty si to děláš prdel, ty jsi fakt odešel a jsme měli samou výhru. Proč jste konečně dostali matchmaking pro lamy, vole? Asi. Tak jestli to je jak v Call of Duty, že to počítá matchmaking podle nějakého ranku, tak... Či, ale to je vlastně zase nějaká taková ta prohraná tohle asi, co? No to je prohraná. Ale víš co? Nám to vůbec nevadí. Že jo, vy mě taky. Třeba nějaká povinnost 100 000 spadla. Oni se jako chtějí asi srazit, co? Problem solved, sir.
Jo, ten torpédobarec je kruš, skrutej, vole, v tom smouku. Velký kluk, vole. Zasmoukovaný až křivý, jak kdybych tam seděl já v tom smouku, vole. A kde ten koma se schovává tam? Já se nikde neschovávám, já jsem sráp, vole. Já nejsem sravat ten smouk. No říkám, teďka už srav budu, vole. Ty vždyť už je na 6 km, vole, to už je moc, ne? No, vidíš. 1100 už zůstane, jo? Kozy asi, ne? A dobře, no tam je, vole, dobře, okolo mě tady. Tak, Tiger, ty vole, pojď. Torpedoes dead ahead. Enemy severely damaged. Torpedoes to port. No, kde to kolorádo? Jo, on se neskutečně hýluje, ty vole, jako. Jupi, děkuju. Engine boost deactivated. Pánové, tak na vaše. I na tvé, i na tvé. Jsi snad rychlejší než já. Připiš. Že ho tady potopím sám ten torpédo, bude mi, že budu čekat support od Chrislanda. Vás těžko, že? Vidíš, on aspoň je realista. Ani nevíš, jak jsi mi pomohl, viď? Ani nevíš, jak to udělal. A on už začala fotbal, já jsem si říkal, kam byli lidi. Že? Ty vole, buď rád, vole, že jsem ti to rozblikal, ty vole, ty tady ty červený tečky, vole, trouhelníčky. On začal fotbal, totiž v finále Ligy mistrů. No to mě strašně zajímá, teda. No já vím, jo. Ale třeba, kdo to byl? Langoš. Ten fandí Chelsea, všichni ostatní Manchester City. Já nemám ani to, ani to, je mi to úplně jedno. Je mi to jedno, nečum na mě, vole. Ta hláška je úplně unikátní, jako, to je prostě fakt unikátní hláška. Jaká? Je mi to jedno, nečum na mě, vole. Engine boost activated. Pak kde seš, ty křižníku posranej? Ty vole, on je fakt rychlejší než já, ty vole, pomalu. No to je rychlejší. Hoši, a kdybyste se neflákali z kraje bitvy, tak jsme to možná i vyhráli. Ty vole, kolik máš dam? Máš, ty vole? 104. No, víš kolik já? Přes 150, no to... vole. Tak jsem ti to nastřílil, tak si ti to taká střílí, že? Jo, tak to je jiná, to promiň, to se ospravedlňujem, keď si mi to takto pěkně všetko urobil. Brindy si nám bude chtít torpédovat. Mně se skončilo vypro hydro, jo, dvacha.
ta svině, vole, s těma sapama, že? Totok. A ještě ten pomerca do toho nasere. Tak už ho zabijte, si to nerastahujte. Ne, dělám, Rambaldi, co můžu, ne, tyjo? Asi ne. Střílím, tyjo. Kanonen, láden, všecko. Ale prostě mu tu citadelu nedám, že? A on mě teď trefí, vole, a jsem jako v pomořanej, vole. Takže byl ještě sekundárky. No, to brzo vystřelil, kdo to byl, vole. Se podívej, Komane, to byl taký drastický útok, vole, že máš všechny HPčka. Tak co pak Koma, ten ďábel? Ty vole, 171 tisíc, jako? No vidíš, jak jsem to nachystal pěkně. Jasně, ty už tady 15 minut nejseš, mi to nachystal, vole. A já ne. No, teď jsem zvědavej, co budeš dělat, vole, ty šíle. Ty vole, já nevím sám, ty vole. S tím pomernem, vole, co vymyslíš? Dá mu torpeda, který nemá. Jo, to vymyslel. No jasně, vole. To je jediná jeho chyba, že vystřelil. Že ho uvidíš chvilku aspoň. Zapal aspoň, ne? Už hoří, no, konečně. To je bombič, jako měl by si se stydět, když netestuješ a nehodnotíš, jako. Jo, stýdca. Ty myslíš jako, že máš toho kontributora jako pro piču nebo co? Ale on se na mě vysral, to je debil. To je jedno, že na tvoje rady nedají, ne? Ale prostě to je jedno, že to nikoho nezajímá, jaké hodnocení napíšeš, ale nemáš v tabulce křížek. Přesně tak. Jako to je fuk, ty vole, že to každému píči, co povíš, vole, ale křížek nemáš, neplníš. Tak konečně si Koma nastříví damage, vole. No, už skončila bitva. Jo, nastříval jsem si, vole, no. Jsem se na 127 tisíc. No. No, bombo, jako myslet si, no dobře, no, já ti jako nebudu brát ty iluze. No a dupa byl první, co? No dupa, no dupa. No to pak byl druhý, no asi, no. Že? Jak jsi to udělal, to nevím. Furt nejsem růžovej, ty vole, to budu muset napravit. Jak se to dělá? On ti to chází, já to umím dobře. Ještě prej jeden trest a mám, a jsem zase žlutej. Já to umím dobře pouštět, ty vole, a pak se ty lodě potápí nějak si divně. Menhem, no to, kurňa. To tok, že? Jakože torpédo borec. Tak ty jsi borec, tak musíš mít aj torpéda, že? To tok, tam tok. Hentek, onek, že? Jsem si jen zase kra Frieslanda, když je osmičková letadlovka, ale bych jej ukázal, zač je toho protiletadlová palba. Ty je jeden torpédo borec, jo, a jedna letadlovka, to vůbec není špatné, co radary? Možná nic, ty vole, jakože ještě navíc bez radaru, tak to pojebu jak svíňa tuto bitvu. Jedna letadlovka, jeden torpédoborec a bez radaru, to je raketa, vole. Ale víš co, aspoň seš upřímnej. To bude
píš, Julindě, tahle bitva. Já jedu na C-čko, jo, kucí. Na C-čko ne, na A-čko pojď. Jo? Jo. To stočáš, to stihneš. Já musím rychle chcípovat, musím ze psem, ty vole. To chce ti srát? Jo, už tady za mnou k němu hrá srač. Tak mu řeknu, vydrž, praťka, vydrž. To už mu říkám hodinu, vole. A nemám zítečko, jo? No můžeš zkusit. Já vemu bečko. Je tam kaga, ale. No a co? A tam vypadá, že spí, ty vole, jsi ještě neobjevila, vole. A je tady Zetko, vole. Pamrt jeden. Tady. Viděl jsi, jo, jak jsem mu natrefil, viděl jsi, jo? Jo, krása, nádhera, prdel, já sám. Teď já koukej, jak ho natrefím, jo? No, viděl jsi za 3,5, jak jsem ho trefil, jo? Viděl jsi to? No, sejš ne, bůh, jako. Neviděl, protože to zmizlo. Kde lže, vole? Jo, ale když ho spotneš, tak uvidíš, že má o 3,5 míň. Tak určitě. Tak teď mi s ním pomož, vole. Teď ukáž makra, vole. Hybuky tam, Hindebot tam. No, za další trojčičku, jo? Já nebudu říkat, takové jsem ho trefil já. Jako ty vole, zahni s tou Azumou, ty vole, jako. Jako vážně? Jako vážně. Vole, jsi pomalejší, uhni, vole. Uma si pokecá s každým. Pingo Taur, vole. Ale od Pingo Taur tu. Máme tady Pingo Taura a ještě Kremlina. Na Kremlina seru. A spíš to Pingo, ať Rambaldi má číslo ze cestu. No jo, ale počítám, že asi jako pojedou torpéda, co? No ono tu máš jedno, vzhledem k tomu, že jste všichni z toho Bčka odjeli, tak já ho pouštím taky, že? Že to Pindotaura úvěra netrefíme. Aha, dobře, tak nemusíme. Už nemusíme. Natoč to krmná bokem. Ještě kousek. Tiger, vole, kočička, chceš tady ostřílet, vole, uhni. Easy business. Ty vole, ale sem nechci jet, já se otáčím, vole, to je moc dlouhý, vole, objíždět. Ne, otočím, že vedle mě je ta Zuma, já bych se s tou posral. A kam ty jedeš? Já to musím objet, já už nemám jinou možnost. Ale koukaj, jak se tady všichni srazíme teď, vole. No já ne, já jsem se vám vyhl. Ono určitě srážkám zvolen bolí, jako. Je ne, protože jsem velký vůl a koukej ta Azuma, ale jak do ní dohouram.
Co ty kokote, vole, jsi točil doleva, vole, a nenu se otočíš zase zpátky, tak to je tvůj problém, ne můj. Žije ta Ráďa, že nějak ticho? No co mám říkat, vole? Jo, vem to bejčko a všichni odjedeme pryč, nevadí. Když jsi tam šel dobrovolně, my jsme to po tobě nechtěli, to byl tvůj nápad. Ne, ne, já jsem se ptal, vy jste řekli, jo, udělej to bečka. Celou flotilu pošle na bečku a druhou vole na druhou stranu mapy úplně. Chápeš, to podívej si, kde ten zbytek? Co tam dělají ty vole? Nic. Klub? Schovávají vole, před tím ký se tam schovávají. Zarazil Němec. Tady s tím trefit derečko je celkem nemožné. Já nemám nastřílenou damage a oni ty lidi chcípají. Může se podívat, kde seš, vole? Tak já to tam jedu zkusit trošku teď podlobit. Ty vole, máme všechny lodě, jo? Ty vole, jak se to stalo? Proto ti to říkám, ne? Já vím, co s tím je to rozbit. To jako všechny bitvy, co mám pod 100 000 damage, tak vyhraju, jo? A co mám na 100, tak vyhraju. To se stává i mně, jako. To je standardní šitulače. I tam, kde mám třeba 296 000. No jo, to se ti jedno povedlo, tak nemachruj. Náhodou, už víckrát. Jo? Kož by nemachroval, když se mu to povedlo. To je pravda. To je svátek, vole, to je svátek. Ty vole, budete se divit, ale já jsem normálně full. No já taky, protože já na nic nemůžu střílet, ale nic na mě taky nestřílí. Ale... Já jsem dal damage, hezky. Taková ostuda. Jo, ale jsem z té šuny, ne? Já jsem si vzal torpédu borec na poslední bitvu, kdy nesmím dát friendly damage, jo? No. To je dost rizikový, že? Splašej se ti torpéda! A trfíš Palina, třeba. Nebo vlastního Čapájeva. Ty asi jako neumístil ani jedno torpédo, jo? To říká, je to strašně pojebu, vole. A mě budeš něco říkat, já jsem vypadal svůj torpeďák. No jo, ty vole, ty buď ticho, ano, zaber si Bčko a všichni jedem pryč. Ten Talin je nesmrtelný, vole, 500 jsem mu nechal. Tak Kaga mě taky pěkně sere. Podívej, jak jsem ho potopil. Dobře ty, za 500. Oh! Hele, Ilo, která má 500 HPček, tě může strašně nastřílet. To samozřejmě. A
kde myslíš, že je ta kata? Že bych pro ní zajel. No, tady. Jediná možnost to může být. Tak počkej, já se ještě zkusím pojebat mu Saši, jo? Jo, však jasně. Já mám full HPčka, já chvilku vydržím. Jak zmizlo, proč, kam, s kým, za kolik? Je, ten je levej, s tou kagou. Není, kurva, levej. No, já myslím, že to máte vyhraný, já jdu vyhojenčit toho psa zatím. Běž, běž. Ta musaš je asi mrtvá, ne? Mrtvá, jak mrtvá? Jakože nehraje? Nehraje? Ne. Já ani ty torpéda nedojeli. Se ukáž tým Benhamem. 610 tisíc kreditů mi to úplně stačí. No ty vole, čtvrtý od konce, to je úplně dobrý. Já jsem přežil, víš co, to je na můj Benham jako výborná situace. Jo jo, to je dobrý. To je chválihodný. Zadržování pravidel byl vás trest, odpuštěn a zrušen a zlikvidován a dán pryč. Vážení, a zítra to dopadne tak, že budu mít loď slava. Takže sláva. A proč budeš mít slávu? No, protože zítra dojezdím Izomo. Možná ještě dneska, no dneska ne. Zítra. Jo, zase ty to, jo, ty to preexpuješ vlastně. No jasný. Koho jsem ještě nepozdravil? Vicky Hannibal, nazdar, Laduška, nazdar. Koho tam vidím? Milan Lip, nazdar, Mauler, nazdar. A to asi všechno. Víc nevidím, co jsem ještě nezdravil. Brm brm, brm brm. Říkáme lidiš na fotbal. Takže já komu, komu pošlu zase do prdele? Ne, nepošlu, ty ho pošleš do prdele, ten zdržuje. Vyhoď ho, vyhoď ho. Ježišiš Maria. Ne Ježišiš, než Maria, vyhoď ho. Odstraní sklanu, dobře. Ne, sklanu to. Ne. To znám, stačí z divize, vole. Už jsem ho vyhodil, neboj. Furt bys udělal tyhle věci, ty vole. Chudákovi. To ani nejde, prosím tě. Jak to, ty nemáš pozici, abys mohl vyhazovat? Jo, mám. Ale komu myslím nemůžu. A tak to je nepříjemné, že? Já jsem to už teda neskoušel, jo, ale... Ty vole, proč není letadlovka? Jako proč není letadlovka? Když mám Friesland. Vždycky bych tam nastříval. Já se omlouvám, ale já úplně s Fixlandem nejdu do spotu, jako jo, proti Udolajovi a Zetku. Jo, to je v pohodě. Voda. Já úplně nepadu rychle a počkám. Na co, až zahřmí? I když to já moc neumím čekat, ale tak zkusím to. Já taky, to čekání mi úplně jako nedělá to správně úplně.
Já to mám rád, že to pěkně třepe. To já ne, to já to mám letěla to štíhlejší teda. Ne takhle, ale když se loď třepe, když střílí. Sekundárky. Já se to kapu úplně nechce. Tak tam nejezdí a půjde to na pěcávě. Já vím, no, ale tak jako víc, co to se... Čau, Smoky. Čau, Smoky. A je tady, vole, a už je tady. A dva hned. Máme tady dva smouky, nebo přišel smouky? Přišel smouky. Aha. Já tamhle ještě ten Estergate, ten to straním, že je tady moc. Já bych ti něco řekl, no já nabijím. To jsem nečekal! Hele! Tak abyste neřekli, tak jsem tu reálně, vole, čau. Tak chcípli, čau. Ne, ty vole. Nechcípli. Nebo už mi to zase, vole, nefunguje. Ne, my jsme tě jenom vyhodili, aby jsme mohli hrát. Já na nic nemůžu střílet, všichni jsou za kopcem. Já nic nemůžu střílet. Rovodíčku, jezdíš teďka večer, Island? Testuješ? Ukazuješ? No, tak se ukáž, vole, teďka frajere, teda. Prostě si rájem. Aha, to Zetko, super. Jo, oni mě vyhodili z divize, hajzlové. No však jo. My jsme mohli hrát, ne? I ty, když tam jsem, ne? Tak se ukáž, vole, ty s tím písle, tak ukáž. Torpedos, torpedos. Já jedno chytnu, ale nevadí. Vole, jak jsem zvyklý, tak jsem automaticky točil ty vole myší na tom streamu, vole, abych viděl, kam ti to letí. Viděl jsi, jo, ten manévr mezi těma torpédama, jo, komody si chtěl být chytrý, vole. No jasně. Potom ho dělej, potom. No jo, Vácak zpětně couvá, no super. Tak mi dala bombu jako prase. A já to vrátím, nebojte, všechno bude. Dobře ty jako. To jedno, ale nevytačím už. To ale ty AOE jsem dal dobře, ne, těma APčkama. Jo. Si musíš pěvat toho Talina, no. A jo, vám mě má asi ráda. Ty vole, já jsem skoro mrtvej. Jsem ani nekoukal, jak jsme dopadli před tím. No, vyhráli. Jo, a kdo byl výlucí? Já nevím, já? Ne. Proč? Já jsem měl Benhema. A proč jsi nebyl první?
poslední. No konečně, vole, tak mi nemůžu říkat, že jsem byl poslední. Ale můžu. Nebudu věřit. To byla náhoda. Víď. Aha, tak já jsem chytil torpéda, tak já jsem přistavu. Já taky, vole, už asi 10 minut. A zas mám 107 tisíc prostě na začátku bitvy a zdechnu. Děláš to, nechápu. Vidíš? A ty vole, proto takhle nikdy nenastřílíš skoro 300 tisíc. Protože na začátku bitvy musíš mít hovno, musí ti zbejt třetina lodě a pak to teprve jde. Já to taky tak dělám, že si zrychlím nabíjení. Co já zuma, proč nechce jako vyjet? Jo, tady nikdo, není kdo by to rozsvítil, když jsem se teda zasmoukoval já, ne? Aha, to chápu. To je co? Prostě ta Azuma to tam je. Vážně? Jo prdele, vole! Rambaldi přistavu. Hezky nám ten poslal ty torpéda, jakoby to smoku. Já už jsem byl pryč a stejně mě trefil před ním, ty vole, šmej. Tak ho pozvem zpátky. Doktor Koma. Ano. Bebebe. A Peter the Great, zdravím. Libor 28, nevím, jestli jsem zdravil, ale děda Lepe nazdar, kocour nazdar. Pejsek a kočička nazdar. Ano, taky! Kočičkové a pejskové nazdar. A já, pan, já si jdu udělat kávu. Dá si přestávka. Ale počkej, to nemůžem, komu vy si to kousne. To má blbý. Ty vole, já si vemu něco, co já nevadí. Já si jdu udělat kávu. On si veme tu loď, co neexistuje. Jo, správně, to je ono. Ale počkej, já jsem se jako možná ještě než půl na tu kávu, jo. To chci. Ne, tohle chci. Takže komu mám? Jo, můžeš. Mám vzít Kolberta, koupit. Jo, jako až takhle, jo? Mám koupit Kolberta. Za mě ano. Za mě ne. Veselá loď z natáčení, vole. Vem prasy, vem ho, vem prasy. Jupi. Jupi. Že Colbert k přístavu. Co je to, desítka, že? Počkej, tak. Ale ten XP to Izumo, ty vole. To je jedno. Já jdu teda si pro to kafe, jo? Jo, já si nalil zatím rumika, ještě přijdeš. Já vím, Tomáši, ale je to výzva, rozumíš? Je to výzva, Tome! A já jsem udělal to kafe. Proto si udělám slávu zítra. Aby to nebyla výzva. A proto přemýšlej, co si vemeš ke dvou Kolbertům teďka. No já to mám úplně jednoduchý. Tandera, ne, tepičovina, kromlina. Ne, ty musíš, vole, ty nemusíš dělat spot, vole, a smoke.
Až jako promyslí, že si beru krmina. Já nepotřebuji dělat smlouk, já potřebuji to na spotinti, to je v pohodě. Kremlin to takový dédečko. I Tomáš říká, že vole dédečko, jo, já to říkám taky, vole. No ještě tak je Kremlin takový dédečko, ty vole. Si zase šel udělat kafe a zapomene ho někde, ne? On šel ještě pro kávu někam, asi do obchodu. Ty vole, tak třeba tady budu chlastat, teda, když už ty taky něco chlastáš. No já mám Rumika, já mám Heffron. Ty vole, tady mám Guseho, ty vole, volit bodečku, ty vole, Gus. Tak když piješ vodu, ty vole, to vůbec nic nedělá. Třeba ta škoda s váma chlasta takovouhle dobrotu. Jenom si jde, vypadáš bídně. Ty vole, já jsem dostal ještě dneska nějaký flašky vína, ty vole, když jsem byl v krámě nakoupit, tak jsem dostal zadarmo nějaký flašky vína, ty vole. Ale co mě těší za tím, že Chelsea dostala bití. Je to 0-0, ne? Sice je to 0-0, ale Manchester City má držení míče jako prase. Je to nudná hra, vole, Manchester City, vole. No tak to víš, jo. Zase, vole, nahrávka, vole, 350krát dopředu, vole, a 1200krát dozadu, vole. Tak, káva uvařená, dedečko do divize, no, hele, my budeme trapní, víš, Tomáši, my pojedeme... Jako za mě, já fandím Chelsea, vole, jo. Či kontejner, jako třeba, kontejner, jako... otevřít a nic. Já vzhledem tomu, že jsem byl na Manchester City na fotbale několikrát a mám jeho dresy a šály, tak já to mám jasný. Trapáku, nemáš fandit Čechům náhodou? Proč nikdo nefandí Čechům? Ještě nehrajou, vole. No to jsem se přece vůbec neptal. Propustit velitele za 72 dublonů, jakože ho propustím a dostanu 72 dublonů? Ne. Jo, to tam říká něco takovýho je. Ne, zaplatím dostaneš... 72 dublonů, ne? Zkušenosti z něho dostaneš. Ty vole, ten stream je dobře posunutý, ty vole. Jo, tak tam je 15 sekund delay. Tam bude větší, vole, než 15. Tak, počkej, teď ticho, já musím pro něj najít to kapitána. Tak já Jean-Jacques Honoré nemám naučený na křižníky, tak já ho naučím na křižníky. Takže, komo? Raď, pičo. A co chceš radit, vole? Já nevím, tohle, postavit. Ale já to mám do posledního. Jo, když dostaneš, vole, jakou ty vole to, dostává tak se hejbeš. Dostává to, vole, to dostává všechno tohle. Dobře. Myslím, to Tomáše, ten ti poradí líp. Pak mám ty vole, pyrotechnika, srabácký prioritní cíl, pak těžký hečka.
To jo, ale to mě nevyspotuje vlastně víc, já mám jenom 120 sedmičky. Pak tam běhá adrenalin, nebo jak se tomu říká dneska, jo. Pak mi tam běhá odborník na odolnost. A pak mi tam běhá spot. A tři mi ještě chybějí, jo, takže to nevím. Asi trvačně rozdětku tam nemáš, Hčka, jo? IHFka. Ne. No třeba jí zapalovat, vole. Chci zapalovat, jo? Jo. A spot teda, jo? Dobře. A spot. Dobře. Dobře! A ještě mám 3 body. Kam dám 3 body? No, to já nemám právě, no, to si asi. Kam já dám 3 body? No asi si dám, ještě abych měl ještě jednu opravu navíc, že jo? No, tam přesně, asi taky bych to udělal. Aha, dobrý den od Blacka. No asi tam dám, já nevím. Co tam dám? Honem, raďte někdo. No dal bych to tam. Vůbec bych se nad tím nepřemýšlel, jako. Potřebuješ tu rychlost. I ten heal se ti hodí. Dobře. Já to naučím. Oh. Abrakadabraka. Čáry máry pod kočáry. Tak, vybavení. Tak už to dodělej. Prosím tě, nekřič na mě. Nekřičím, neboj. Nekřič na mě. Asi dostřel teda, že? Prvá si s tebou dám 15. Jo, potřebuješ mít 16 kilometrů, no. Jestli budeš ještě chvíli stavět loď, tak já už nebudu schopný. Čeho, to už jsi zvoždral? Ne. Ale ještě chvíli. Díky Blacku. Spot, že? Asi, že? Jo. Tak kolik už budu mít? 9-8, musím ho mít. 9-8. To je darga. No a co teď tady? Otáčet se mám, chci? Já tam mám rozjíždět se. Rozjíždět se chci, jo? No já nevím, to záleží na tobě, ale tak když ještě někde jasný. Stojíš, tak se potřebuješ rychle rozjíždět, že? Colbert je strašně specifická loď, ze kterou jsem ještě nikdy jako typově nehrál, jo? Tady asi soustřel, že? Soustřel tam máš? Tak. Jo, ale to je prostě neuvěřitelně. Žádný bordel dalo není. Bordel skončil. Všechno ukázněné jenom. A co teď? Asi ochranu strojovny, ne? Ještě trošku, jo. Že jo? A nebo já používám ještě. To, já používám tyhle systém řízení oprav, no, tak to je asi jedno, asi, no. No a co tady? Ochranu hlavní výzbroje, na co to trpí, ty s tím máš odehrát? Jo, potřebuješ to, opravu. Jo, výzbroj. Jo, dostává hodně. Já vím, Ondo, už to bude, Ondo, nenadávej mi, prostě nekřič na mě a nepoužij vůči mě zbroj tý slova, mě to pak lítá brejtě. Nedávám, ale ta flaška brečí, že už je skoro prázdná. Jo tak, tak to je v pořádku, jestli jde o flašku, vole, tak jde o hovno. Colbert, jo, jako to je opravdu totiž podle mě jako jedna z těch těžších lodí fakt na hraní, jako. Souhlasím s tím, kdo to tam říkal. Takže, ještě dáme ještě rychlost asi, že, přihodíme. Ale jestli budeš hrát tušku, tak uvidíš. No možná i propisku, hele, kuličkový pero a pilota friction dohromady, ve. Takže, opravy ano, tohle ano, ano, hašení ano, torpéda nechci chytat, to nebudu dělat. Sonaru víc nepotřebuju, tohle, kočtama neser mě. Zkušenosti pro velitele, jo, ty jdou do elitních, co je tohle, to nechci, a co je tohle, to chci. Ty vole, to bude tuška propiska. Pozor, pozor. Ty a kolik, že mám těch děl? Tolik hodně, jo? A teďka chytám oceán, pojď, vole, nejlepší. Ty krávo. A ústěvka. 808, to musí být dobrý parašulini, ty vole. Ty vole, hrozný, jako předměřený. To musí být šílený parašulini, ty vole. Tak už jako můžem, jo? No ano, ano, ano. No nekecej, teď to kolmo vyspadne. No já se to taky bojím, vole. Ty vole, zrovna když piju kafe a sedím před klávesnicí a monitorem, tak si nech tyhle ty hlášky, nerad bych si vyplavil počítač. Na zdravě, píše ti Dalo, na zdravě. Na zdravě, no, na zdravě. Na zdravě. Dám si jednu za tebe. Aj za mě klidně, hele. Jo, dám si, neboj. Ty krávo. Hrál jsem s tou lodí jenom když jsem jí testoval, jo. Asi 3 bitvy nebo 4. A říkal jsem si, že je to neuvěřitelná kráva loď, že to hrát nebudu. Tak jsem si ji koupil.
Tak to má být, jo. To jak já na slavu, já jsem na to vždycky nadával kater pičovina a chci si koupit, že? Takže kolik, že mám ten spot? 9-8, jo. Ty vole, ty dva Thunderery zrovna a Republika a Shikishima, ty krávo, tak to je pro nás jak dělaný, komu? Ty vole, no není, vole, budu zalezlý, vole, čo? To musíš někam za, s tímhle musíš někam za ostrov, že asi? No pojď tady na E7 nebo něco takového. No jakože tam pojedeme vysrat Boba? No jasně. Když ten krátký ostrov, ty vole, za ten se blbě schovává. Počkej, já mám vlastně spotovat, že? Počkej, já to nemá ani smouka, ani torpéda, jo? Ne, potřebuješ. Já jo. Když se před tebou všechno otočí, až neutíkat, ty vole. Toto těžko, vole. Mellon, Olen, Julian, dobře. Joši, no. Tak já jdu dopředu, Hoši. Tak přátelé, sledujte, jak to strašně poseru, jo? Jak to úplně neuvěřitelně pokakám. Krmiň jde spotovat a Ramaldi střílí. Ne. Či, ale my bychom potřebovali toho Grozovo, jako aby jel do toho kepu a ne tamhle se schovával, vole, jako to potřebujeme. Hele, ale 22 km já na toho Kurfürsta jako nedostřelím, ne? Co chceš, máš jenom 16. Proč? Protože to stačí, vole. Protože VG, vole, před... Proč nemám 25? To bylo, vole, 19 něco. Vždycky to dostřílilo 19? Ano. A to takhle pokazili? Ano. Škoda. Ježišmarja. Ty vole, já jsem chtěl sonar, A já už hořím, až ty jsem nikam nedojel, dobře. Mám střílet na toho Yuanga? Asi ne, že? Jsi se na něj vysel, pokud bys byl vidět. To bych byl, no. A proč ty jsi... A ty jsi proč no. vystřelil? No, protože jsem byl za ostrovem, ne? Ty jsi paštík, ne? Máte tady smouka, hoši, nechci vám to kecat. No a k čemu mi je dobrý, vole, když tam z toho smouka stejně dostřelím nikam? Ale já už dostřelím na Kurfürsta, ale že ho netrefím, bych řekl. A on ještě míří sem, to je špatně. Míří jako někam ke mně, no. Já teda ještě nevím, jak to střílí ta loď, jo, takže... Musíš předměřovat dost. A tam derer. Dobrý den. No jo, zapálil jsem. Mě byla taky ustrněniny, ne? Koho všichni šli, ty vole? Ty a ty ho dobře sprchuješ, jako. Vidíš, tak se s tím hraje. Tak já jsem párkrát vystřelil 15 000, mě je to jedno, že jo? Dívej to Yoshino. No to doufám, že ho smázneš, vole, jako. Ono zasloval, tak to nezmázne. Aspoň 11 tisíc. A můžeš u těch na těch ostrovech být fakt nalepenej, protože on to fakt přehazuje docela dost. Jo, já nepiju, no přátelé, já nepiju. A Koma taky nepije, jediný, kdo tady chlastá je Onda, protože on slaví... A já taky začnu. On slaví svůj stream, že má taky. Kdybyste nevěděli, tak Onda má taky svůj stream, bohužel vám nepošlu odkaz, protože nevím, kde je. Jak to, že dostřelíš kurva na toho Thunderera? Protože ho mám, vole, 15,9, vole. To nechápu, tak jsem si párkrát vystřelil. Musím to zapít, ne? Že dělám takový pičoviny na streamu. Stejně jsem ho netrefil, vole, protože byl už moc daleko. Ty věci, jak jsi říkal zrovna. Jo. To bude, až bude kamera. Au, torpedo. Vidíš, vole, už vole, jsme v piči, vole, už se to všechno otočilo a ujelo od nás, vole. Počkej tady, Vacha torpeda, vole. A ty by nám neměli vadit tyhle. Já to najíždím mezi. No počkej, ona může být, no to může být to, protiponorkový, ty vole, taky na to, že nechlastám, tak taky melu z cesty, ty vole. No vidíš, že já chlastám a v pohodě. No zkusím začít sypat ten torpedo, borec. Hele, kuřbůst vycouvává, pojď do něj.
tyvo, co mě to tady... Jako, co to je, tyvo, že mě všichni chci spolu zas? Ale ten torpédo bude z vody mě dostává strašný kotel tam v tom smouku. Měl by, vole. To dobře, nevanej. Sypte ho, kurva. Ale už ho nevidím, opět střílí. Ty torpéda mě tady prostě zničíte, v prdeli. Jako, lodě by se mu stalo, ale ty torpéda kolem to už ne. Odkaz. Kašli na něj, ale na to Saleme, vrátíme se zpátky. Tak ty torpéda umějí dělat díry, jo, jenom abys věděl. Tam Thunderer, jo, dobrý den. Problem solved, sir. Engine boost activated. Jo, budu se s tou lodí muset naučit, jako to je nesporné. Tyvo, on jde na druhou stranu, za to jsem posral. Nebyl bez hečka, mám, vole. Jupí, ještě že tak, ty vole. Hele, ono to i těma APčkama, jako já jsem na ty 6000 salemovi, jako. No určitě. To jo, ale nevyplatěj se ti, vole, podle mě, jako. Když jsem dal ty 6000 salemovi. To jo, vole, z kolika, vole, střel? Jedný salovi. A opakuješ to, nebo opakuješ? No už mu to tam posílám všecko. No jako krájí ho to šíleně teda. Díky Saba. Čumím na Saba, ty vole. Hele jako jo, něco mu to nadělalo, ne, že ne? Není to teda jako žádná úplně jako revoluce největší na světě. Ahoj, oh, díky pánové za seba. Není to jako úplně největší revoluce na světě. Jste se smluvili, ne? Jo, počkej, to je darovaný od Dela. Aha. No vidíš, jak se máš? Díky Dalo za darované saby pro Tomáše Langera a pro Blacka. Oni si to ti sami dovolit nemůžou. Jo, jo. Jsou to chudí streameři. Tadadad, ono pěkně plápolá, jo. Dva minimálně má. Hele, ale víš, že mě asi jako, když si člověk si naučí trochu rád jako s Freeslandem, tak bude použitelná ta loď. No musíš to rád podobně, hodně podobně, no. Protože ono si i můžeš dovolit opravdu takhle vyskočit na toho sailema, pokud máš nějaký krytí jako kolem sebe. Dalo, šetři, neutrácej, já si ty saby nezasloužím. Za ale letadlovka je, ty vole, neoblomná, ty vole. Kolik toho dostřelí proti letadlovka? Šestku, jo? Hele, ale jako asi máš pravdu, možná jako až se s ní trošku víc naučím, tak mě ta loď bude bavit, jako. To si píš, že tě bude bavit. Přehčíš takovou každý ostrov. Od tohčí obloukem? Tohčí je to strašný oblouk. Au, teďka mi to přivítne, au. Ty vole, on se netrefil.
Ahoj Derdasane, vítej Dádo. Hoj Dádo, hoj, hoj. A myslím, že pan Derdasan možná drží rekord 19 měsíců sabů, jako 19 měsíců Dádo, jako hustý, jako 19 jeho hustý prostě. Já něco vymyslím, až budeš mít 20, tak nějakou speciální ikonku jenom pro Dádo. Mě urážíš, vole. Vole, jestli 20 koupnu taky. Je to přibrvný dedečko, vole, že jo. Zase ten Rick Dolphin, vole, baví ho to, ty vole, debila. Au, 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 au. No jo, no. Ale teda asi jako, já budu mít strašný problém s tím, že neumím hrát takový to, víš co, to být zašitej někde strašně jako a od toho to odstřelovat. To se obávám, že bude můj problém největší. Ne, ono tě to začne s tuhle lodí bavit, totiž. Já taky nejsem, vždyť víš, že já nejsem zašitej, ale s tuhle lodí tě baví být zašitej. Ale torpédoborec, když tohle vidí, tak je pravda, že si jenom to jako spustí smouk a tím to skončilo jako od něj. Mhm. Jo. Jako a i to trošku umí jako asi sundávat ty letadla, no. No to přileť, to k tobě nedoletí jako. Hlavně ta naše, vole, ta naše letadlovka by měla spotnout, vole, toho Yuanga, vole, protože ten tam dělá velkou neplň. Ale musím se s tím teda naučit. Se nekrmit ty letadlovce. Ale musím se naučit předměřovat teda s tou velkou. Musí hodně, no. On se krmí, on se krmí. A tady jistě, jak bude mizet pomaličku, ty vole. Teda až se naučí jako to trefovat způsob. No to spíš. Musíš tam se fakt musí jako koukat na něj, co dělá a jako je, hodně překvapovat prostě. Teď jsem si oči nasadal. Čirozy vede, jo. Ano, vole, dobře. To není dobře. Jaj, vole. Ale jinak je to teda hrozná věc, když to na někoho spustíš, ty vole. Teda, ale ty oblouky jsou strašný, jako jakmile se ti začne trochu jako stáčet ta loď, tak to musíš znova celý chytit, ty vole. Musíš to celý korigovat, musíš to furt korigovat vlastně. Ale to je takových nábojů, ty vole, že vlastně máš furt co korigovat. Máš teď baráž, vole, je pryč. Teď nemám baráž, je pryč. Až teď mám baráž. Cože? No, to je Colbert, vole, no. Ty krávo. Jako toho bolí vždycky, no, když dostaneš. Jira, chytli ho! To vole, kurva. To ti zabije, kde jaká mucha kontra proletí. Pár rachejtlí, ty vole, a půlka lodí, vole, na provázku. A myslíš, že i na tu letadlovku je lepší pouštět Hčka než APčkovej spam? No na rychlopka určitě, vole, tam jako se ti to všechno odrazí, že jo, je to pancéřovaná byte letadlovka. Jo. Tak kde pak se schoval Tarkan? Minule, když mě s Immelmannem naháněl Haaland, vole, to z toho nešťastnej, vole, mě nic nedělal. Dobrou. To asi stačím ještě jít palit, ne? Kouka. Zase letí. To už máš baráž, ne? Ne, to jsem použil, abych usundal ten zbytek.
už je torpéda, já jsem taky ujel všem. Ale ten Něvský tě bude hodně tam teď. Všichni ještě mi mě spíš jako bude nepříjemná hodně. Mám začít třeba toho Něvskýho? Musíš se ho zbavit, ale jako má to jiného. Kava ti pojede proti, ty vole, tak ho prostě smažíš za chvilku. Ale kolik to má dostřel? 16. Teď má APčka, AEčka, vole, to tomu začneš strašně nadávat teďka. Jsem na radaru vodnický. Teď nemáš na výběr. Aha. A já se musím naučit s tím střílet, že nejdřív. Ale tak jako na první bitvu to nebylo nejhorší, jako. Nebylo to špatný. Na výcvikovku takovou, jako, že? Ještě jednou, ne? No jo, jo, jo. Já si vezmu teda torpeďák, až vám můžu svítit lepší. No, spíš jde osmou možná, ale jako jo, ale já se musím naučit jako ty ostrovní království a... A už by to skončilo ta bitva, ale jako, tak dělej. Já musím ještě podívat se, kde je v chatu, abych pozdravil taky. Chci, ale na minutu. Na chod. Bakera zdravím, Bobíka. Koho jsem ještě? Kita zdravím. To ani nepřečtu tohleto, tak ale taky tě zdravím. Anderspleta zdravím, Darwina zdravím, Diváka zdravím, Dřevomorku zdravím, Icementa zdravím, Kuti 11, Jarino 25, Louda, Likan, koho ještě tady vidím, pan Roman. Vrací se z dovolené 17.7. Tak si ji hlavně užij. Ale strašně mě bavilo těma APčkama, hele, srát toho Salema, to bylo fakt dobrý, jako to mě bavilo. No asi těžko, no strašně mi, když čekáme na Colberta, že jo? No však jasný. Já s tím počítám, že bude Colbert. A přesto se bude strašně mi. Ty nemáš no. Mrchu na desítce. Torpeďák, jo, Haragumo. A to naspod není. Já se jako musím pustit, já teďko pustím trošku víc na hlas jednu písničku, jo, protože ta je prostě dobrá, tu já mám rád, jako, a ta je taková, jako hodně toho říká. Moment, a jedem. Mě je půl, ale neslyším to chvíli. To je vůbec tančí. Tančí, vole! Jo, vidím, tam jedeš, jo. Já to sám. Ona se jmenuje I'm Rich. Točit, vole, ta bitva, ne? Oblouvám se, že jsem jí dal trochu nahlas. Sorry! Ty vole, jsme vyhráli? Jasně. Ty váháš. To je technoparty, vole. To tam zvakej ty technoparty. Jo, tak já to
Konec technoparty. Jdem každý někam jinam, ne, ty vole? Aby jsme si to mohli dát jako tak... To jsme byli i teď, vole. Jsi odjel úplně do hajzlu, to je pravda. Jasně. Já neumím ten styl, já se musím naučit, rozumíš? Já se styl, najdi si ostrov, tam stojí celou bitu a čekáš, přijde idiot, tak to se musím naučit. A to nefunguje, vole, že jo, jako... Samozřejmě nějaký idiot se občas najde, že jo, ale... Musíš pak tohle zase jinam přejet, že jo? On se s ním hodně přejíždí, nemůžeš být na jednom místě. Jsi viděl, se to všechno od tebe otáčí většinou, že jo? No jako je dobrý, že torpédoborec, když tě tak vidí, zasmoukuje se a ani z toho smouku nestřílí, protože ví, že to nedá. No tak to nedá, protože tyhle to, co tam tady padá, vole, tak prostě tam se vždycky trefí, že jo? A my jdete teda? Vole, aha, pičo, já jsem seklej. To je vymluva, že? Na začátku. No, nějak zletit musí, že? No ne, já čumím, vole, do těch, vole, do té tabulky, vole, a mluvím s váma a zjistil jsem, že se mi to... Já jedu k Ačku. Dobře, tak já se otáčím. Co tam je za to? To Petro Pavlos... Ale ono to má tu slušnou proti tě letadlovku, protože ty jeho děla, ty 127, to jsou asi více účelovky, že? Řekl bych, že jo, no. Že jdou taky i proti letadlu. To má brutální proti letadlovku. Jinak se všem omlouvám za tu diskotéku před chvílí. Pardon! Oni to pochopijou, ti, co tě znají. To je pravda, ty, co mě znají, to pochopijou. A ty, co mě neznají, to nepochopijou. Já se aspoň naplánuji nějakou cestu. Ty vole, ten kokot v tom Globertu, jak tam furt stojí uprostřed, veď, debil, vole. Už to píšou. No tak ne, no tak trochu lžu, a co jako? A co jako, že trochu lžu? Tak jsem si trošku zalhal, no. Lightning. To je za loď Neapol, za zboha. Asi nějaký test, ne? Neapol v testu není. Tak asi něco takového to být musí, že? Když jako tu loď ve stromu neznáš. Neapol bylo minule v testu, třeba čau, je tam Miki. Zdolaš, jo. No takhle, jo, jedně tak. Vole, co je, vole, jako se tyhle přinašoval měsíc? Zase jsem si nesundal tu baráž a nedal sonar, sakra. Baráž si ne, vole, to je lepší. Kromě to bečku zůstalo nějaký prázdný. Lightning, hoši, lightning. Tyba, a teďka mi asi nefunguje zvuk peře, vole, já bych se zvukl. Je slyšíte? Jo, slyšíme, slyšíme. To je smoke? Kde jste? Ani ne, tady nějak pojebu. Tak jebaj, dokud můžeš. No jo, dělám to. Právě tu Neapol tam zásobuju, víš? Nebo zásoboval jsem. Už ji nevidím, tak už ji nezásobuju. Těžký křižník italský píše dáve, že to je. Už uvidíš. Ne. Ne. Dáro, ty jsi taky knihovna. No nebo ho možná mám taky v testu, že? No však jistě.
Ne, já nechci torpédo chytnout. Určitě. Další torpéda. Jean Bart jde mi zásobovat. Ty vole, už zásobuju, akorát já jsem se rozsvítil, ty vole, jaká je to stojka naloženo, ty vole. Nevidím, že taky ne, vole, no. Tady uprostřednice. No, ale neboj, všechno bude, už tam jedu. Se nebojíme, ani to nevyčítáme. Nech toho, nebudeš šulej, nebo budu plakat. Ale. My se vždycky rozplakat, ty vole. Ty vole, ta hra, vole, bez tím zvuku je divná, ty vole. Aha, žambal je tam. Tak tam nejedu. Nemusím, už se na rozsvítit. Už si ho tady jenom jdeme zamučit. Ukake. No dobrý, tak jako já mám svítit vám a ne tím, o co jsem, to jsou za mnou. Co tam stejně nestřílil. A tak proč jsi tam a nejsi tady? Protože kepuju. To neznáš, víš, to takový to, že zebereš taky to kolečko. No to neznám, s touhle lodí to fakt neznám, ty vole. Myslíš, že se mu to líbí, ty vole? Určitě. Už hoří. Hoří, stále hoří. Ale potřeba bych ho, vole, tady byl někdo jako rozpou. Ale chápiš, že to musí být frustrující, když seš tí bitevce a teď se na tebe tohle spustí z dvou lodí? Jo, chápu. Já bych řval tolik z prostých slov, co bych použil, ty vole. Víš co, je nejhorší, že nenaděláš nic. Já vím, ale to nemění nic na tom, že bych byl strašně sprostej. Ale a co teď tu Neapol? To on zabrzdělo. Je to jako... Jako opravdu, když tím člověk nehraje úplně jak pipinka, tak to je strašně... To je taková jebka, tato loď. Taková jebka. Já svítím, to je taky jebka. Tuším, mu zabijete, když ho spotnu? My jsme, vole, úplně někde jinde, vole, na takovou dálku ti ji nezabijeme, jako na takovouhle dálku je to fakt složitý trefu. Bartalo, teď jsem teda od Barta do toho 35, jo. Ale i tak je to neuvěřitelné, co to dělá prostě ta loď. Jo, jak říkám, já musím prostě na té lodi se naučit prostě ne, jako být opravdu někde zašitej, jo. Ale... Ty vole, ten Gros je nějaký až moc, vole, odvážnej, vole, hejze. Až se ještě naučím mířit, to je paráda. Podívejte se na to, to je, přátelé, prostě něco neskutečného, jako jo. Přátelé, prostě, ten tam má tolik ohňů, že všechny ty své rakouský bušty už má upečený, ty vole.
chudák. Já jsem to tady viděl blbě. Prostě neskutečný, to je prostě strašný. To jsem udělal hodně blbě. Čau ledinku, čau. Ty vole, my se musíme vole přiblížit, vole. Chce se potřeba zbavit toho Blacka tady. Hele, nech si ty rasový narážky, jo. Vždyť je tam přede mnou, ty vole, tam je napsáno bl a ck, vole. Já na nikoho nenarážím, na žádný negry, vole. Pardon. To nepoužívej, zablokuju mi Twitch, vole. Říkám pardon. Jak je tohle to citlivý téma? Hrozně. Kolik jistě mých oblíbenců je na streamu, aby mě nahlásili. No to jo, spíš. Jo, těch musí být. Ale pojďme na toho Bismarcka. Spíš jo, na toho Petra Pavlovska. A na koho ty střílíš teď? Na Petra. Já ještě nedostřelím. A nejlepší loď pro tuhle, jako proti tobě, když je, tak je Stalin, ty vole. Ten dostane tak naloženo tohle lodí. Ale Black. Tak na to Petr Pavl. Ten Kolbert je taková jako zelově pěkná loď, není škaredá. A to nemá dělat. Tyhle, a co to má? To jsou takový privátka jakýsi. No, ale kurevský blušou teda. Ale musím asi zatlačit. Já tlačím. Musíme dostat toho Blacka, pojď jenom si pro něj. Přestaň střílet, ať se dostaneme co nejblíž. Já nesvítím? Musíme kepy se pro. Kepy. Tady máš na rozloučenou bohýneček. Vole, od koho jsem se rozsvítil, kurva. Tady. Co zvědavej, tyvo. Tyve, netrefil jsem ho ještě. Ten už je volnou utíká, vole, aha. Se mu líbí. Ale Richel je, pojď. Tak to je nechutný. Já tady mám Bismarck ještě. Jo, tak toho Bismarcka. To bude lepší. Ty, já tady mám toho Blacka, počkej. Vidím. Bismarck. Tyhle, to je taky dobrá fakule už. To je nechutná loď, jako přátelé, jako ve dvou je to strašně strašný. Tyhle, torpéda bez zvuku, ty vole. Neuvěřitelný, ty vole. Já
Za to, čeho se zatočteš za to? Strašně jako všem omlouvám, ale jako asi tuhle loď budu hrát. Tyba, kdyby jsi měl ještě torpéda, tyba, pum pum a už by šel. To mě dobře schoval za ten most, ani nemůžu. To nevadí, no, pust si hydro, ale nemůžu. Jak tam vyřešili zase. Je to už jediná loď, vole, aha. Mhm. To je peklo, vole. Čau, jeme, zdravím, dobrou. Ty vole, ty už 5 minut nestřívíš a ono to na tu loď furt padá. Jo, jo, to je úžasný, vole, nebo takhle, když je za nějakým ostrovem a ty ho přestřelíš a vlastně on tě vůbec nevidí a ty jako vlastně ho taky nevidíš, jenom střílíš za ten ostrov, že jo, na tu jeho přibližnou pozici. A on tam třeba stojí furt a furt a furt to na něj padá, ty ho nevidíš, ty ho za celou bitvu nevidíš, jak vypadá ta loď. Mně se strašně líbilo, jak jsme vymazali to šimikaze, jako to bylo úžasné. Já domažem to ryšili, tyhle, ten jede krásně furt rovně, on to nic nedělá. Pojď, hele, tak to na něj padá. Rambaldi ostrov. Jo, to je moje oblíbené, když to tady šlo je vymažit, protože jestli je na taky idiot. Je to idiot. Tohle je peklo. No tak tohle to je jako, no cože? Jakože cože? Jakože 141 tisíc damage? No bez problémů. Jakože cože? Jakože jsem byl ještě prezident? A mám 120, no. Jsem jako prezident bitvy? No vidíš. S Colbertem? Jako dva Colberty? Jako neskutečný prostě. Ale já musím dát restart, nebo musím. Jsem jako vůbec nevěděl, že to takhle je jako zlá, ošklivá, nepěkná věc. No je, to je. Vy jste, přátelé, věděli, že Colbert je takováhle zlá, ošklivá, nepěkná věc? Já ano. Jako ty torpédoborci, to jak se ti dostane do range, tak to nemá šanci prostě. Hm, to je v pořádku. A ještě když ti dáš sonar, Rambaldi, konečně. A taky ti to trpají zvyku dělá takový strašný věci. To chápu, Ufune, taky jak bych to viděl, bych to hned pojebal. Strašná loď. Hnus velebnosti. Kam se na to hrabe, vole, celý všecky ruský křižníky dohromady. Ten, a myslím si, komu, že ten Jean Bart nechápal, když jsme se do něj pustili oba. Třeba to nemůže chápat nikdo, jako když to na něj padá, ty vole, každou půl vteřinu, ty vole, 100 granátů, vole. Strašná věc. Ondo, asi si místo slávy, pořídíš Colberta, budeme si 3 Colberty. To ne. To už, vole, by bylo, vole, to by nešlo, podle mě. To by nás banovali, viď? To ne, ale podle mě by to, ty vole, bys Hoku, to úplně posíral. Ale dvě bitvy s Colbertem a dvakrát report. Měl jsem 160, mám 150. Normální. Ale jako, ale jako, co mě těší, že na té lodi je dobrý to, že opravdu torpédoborec se tě reálně bojí. Jako fakt se bojí, prostě opravdu se bojí. Sláva, kdyby mě hitla, tak končím to, jo? Když si viděl, jak by tam 3/4 lodi za 30 tisíc, kdo mi to tam hitnul za šmejda.
ale ono jako musí se s tím hrát hodně opatrně, teda hodně opatrně. A do třetice? Já nevím, jestli ještě jo, Harugu, počkej, ještě Harugu mám k tomu, no tak to je hnus velebnost. Já jsem přemýšlel, co k tomu, víš? No tak jako dva Kolberty a Harugu, no to už je hnus velebnosti, jako. A teďka za tady dostane v oceán, vole, pojď. Ale jako strašně moc těch nábojů se rozbíjí a těch ohňů taky není jako tak moc, 16 mi dali. No není, ale tak tam jedeš v tom množství, vole, že jo. Ono to lítá 298, že jo. No a bereš mu ty vole po těch 150-300, ale ty vole, když na něj padá ty vole, nevím, každou vteřinu 4 granáty zhruba, nebo kolik vole, že jo. Tak... Dáda by plý vzal druida. Ty vole, už zase jako znova? Znova co? Jsi se seknul zase? Je asi, já nevím jak, ty vole, ale to Ačko, když tam nepojde, bude strašně oslabený. No Ačko bude prdeli, no. Já nevím, ty vole, celou dobu zase dneska dobrý a teďka to blbne. Ačko je strašně otevřený, no. Hele, ty máš u toho Harugu, má ten legendární modul, aby si měl na 5 měsíců smoke? Ne. Mám na 97 sekund, normálně. No tak já zase počkám chvíli teda, jako jo. Tady musíte doprava, vole, doleva nemá smysl jezdit. Jako ne, můžeme všichni přece jet na Cčko, ty vole. No jo, ale ty máš loď, která musí jet, vole, tam, kam říkám. Tak jedem tam? Jako ty si nepomůžeš jako tady vůbec. Radši obětujte to Ačko, vole, a snažte se to tam sebrat. Okay. Doufám, že toho Haragumo tady nebude. Ale letí na tebe ten Perceval. To pokryješ, ne, v klidu. Snažím se. Já jsem ale vyhodil ten a dal jsem tam ten... Víš co, ten... Jo. Hydro. Sonar. Hlavně ať nenajde mě, vole, stojícího, ty vole. To nevypadá. Šeru. Někdo vidí? Kdo mě vidí? Kurva, tady. No, pokusíme se ho zahnat, no. Dobrou, otče. Oh. Zapálil jsem ho. Oh my god. Vše zásahu jsem ho. Tati? Ano, Kiki. My už možná víme, z čeho se jako by objevuje tam. Možná z mlíka? Ne. Protože... Chat rubera hodně. A z čeho? Možná se šeříku, že od té doby, co mě to přinese, tak se to jako by objevuje. Prosím, stůj, já projedu před tebou. Ty vole, oni jedou úplně jako blbě. Ty vole, já jsem si těchto... Zajímej, kokote. Svítí, vole. Vole, kdo bude spotovat? Taky svítím. Ty vole, nevím, od čeho svítíme, jako, ale svítím vztekle, vole, jako. Dobrý, teďka jsem zastup. Takže něco, vole, zprava asi. Ale tyhle tam není co? No, zase tak svítím, vole. Ten pomern to má krutý, hoši.
Já sice asi netrefuju. Má torpeda, pozor. Jo, v pohodě, u nás v pohodě. U tebe? No já ne, já jsem se točil rozděl dopředu. Ale v pohodě, přešel jsem. Ten pomer jede. No to kať jede. Teď může. No já jsem si zjel moc. No, ale dobře mizí, co? Já musím zdrhat, já to mám smoke. Jo, myslím, že je mu to jasný. Je hrozná pičovina do toho. Haragumo a ještě Colberty. Ale tam jak střílíme, jede to buffalo. Stojící. Ten Jambar tam tak pěkně stojí, ale... Pojď, když půjdeme oba na to Yamato, tak on nemůže střílet. Jo, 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 smáznem. On nemůže střílet na oba. A projedeme tak, projedeme mezi těma dvouma ostrovama a pojedeme jako dolů. Už jsme zjeli na druhou stranu, jo, vy jste pindělři. No, počet mě tak tady máme ty vakoji, jako přece ty vole... To je tak nádherná loď, ty vole, podívej se, jak tam jede, ty vole, ještě proti nám. Vy jste pindělři. Kdyby si snel do ostrova, víš? Tak já taky rychle točím, ty vole, abych je nevzal. Já počítal s vaším supportem. Tak přece tady nevzal. Neboj, my budeme za chvíli hotový, jo. No já už jedu do prdele, co? Jo, chytl jsem torpédo na blinda, dobře. Začalo, no, myslím. Myslíš, že stačí vystřelit po mě ještě, ty vole? Ty vole, nějaký torpéda, vole, proti nám jedou. Jo, ale ty vole, tamhle Haragumo, ty vole. Já jsem skončil. Nevadí. Engine boost deactivated. Ty vole přestal, ty vole sráč. Ne, ne, já jsem ho trefil. Ale na mě tady míří nějaký tři lodě, vole, nevím teda jaký, ty vole, ale tři lodě. Jau? Jo, tak jo, tak jo, no. Jo, a dobře mi jako taky, vole, fláká teda, jako. No dobře mě rozšrotoval, ale Ragumo se tě asi bát nemusí moc, co? Přestane střílet. No, to už se mi nevyplatí, že jo?
No tak Haragumo bolí, ty vole, jako. Nečekal, jestli pro ně přijedu, že? Já udělal chybu, jsem se pojil, chtěl prostřílet. Věřil jsem si, že ho posluchávám víc teda. No, on se dobře pohyboval. A tady je na mě moc loďky. Vole, počkej, ale my nemáme vůbec nic. No právě, no. Bál jsem se zbytečně. A jako, ano, ta loď mě baví. Asi mě fakt baví. No nic, přátelé, a ode mě je to dneska všechno. Já vám všem děkuji, že jste tady byli. Přeju krásný dobrý večer. Mějte se fakt vážně. Fajn, dělejte, co potřebujete, co musíte, a krásnou dobrou noc. Čau. Peace.